Chcete začít sledovat vaše příjmy a ideálně vaše výdaje, tak abyste dokázali ve vašem životě něco změnit, máte nějaký úžasný cíle, nějaký plány a furt se vám ty vaše výdaje nedaří zkrotit. Já tady mám tabulku, kterou já sama používám, vytvořila jsem ji především pro svoje potřeby, ale protože si myslím, že je opravdu úžasná a mě fakt v životě hodně pomáhá, tak bych vám ji chtěla ukázat. Chtěla bych vám ukázat, jak se s ní dá pracovat. A následně, pokud budete chtít udělat tu změnu v tom svém životě a budete chtít začít sledovat příjmy, výdaje a trošinku nad nimi mít větší přehled, tak dole v popisku pod videem následně odkaz na tu tabulku najdete. Dobrý den, já jsem Markéta Langová, jsem maminka, která se zabývá osobními financemi pro naši rodinu, stejně tak financemi pro své klienty. A dnes vám ukážu tento úžasný nástroj, který, jak říkám, jsem vytvořila a používám, ale co je důležitý zmínit, v tom nástroji jsem udělala 2 přehledy. Přehled nad příjmy, přehled nad výdaji, který jsem si dovolila kopírovat od Terky Pokorný, která má na YouTube Akademii Excelu. Pokud vás Excel jako takový zajímá o kapku víc, než jenom ty úplný základy, tak vám zrovna Terku Pokornou doporučuji. Pojďme se společně dneska podívat tady na ten Excel a doufám, že vás zaujme natolik, že si ho budete chtít stáhnout a stáhnete si ho. Když se tady podíváte, tak já tady mám pár základních záložek. Za prvé záložku můžete si upravit, která obsahuje všechny kategorie, se kterými následně v tom přehledu výdajů a v rozpočtu pracuju. Já vycházím z toho, že každý ten svůj rozpočet, respektive ty své výdaje, může mít trošku jinak strukturovaný, než je mám já. Proto jsem umožnila tuto záložku editovat. Můžete si ji upravit na té úrovni těch podkategorií a ono se vám to zprocesuje do těch dalších záložek. Každopádně, jak vidíte, tak já tady mám to, s čím pracuju já. Následně, co asi je důležitý, mám tady záložku pro sledování příjmů, kdy vidíte, jak to mám rozdělený. To gro mám rozdělený na 3 kategorie, a to na kategorie já, partner, partnerka, anebo ostatní členové domácnosti. Ty podkategorie, které k tomu mám vytvořené, tak se skládají ze zaměstnání, podnikání, stravenky, jiné benefity, přídavky na dítě, alimenty, sociální a jiné dávky, důchod, příjem z investic a úroky, příjem z pronájmu a ostatní. Tam jsem v tom nedělala nějaký extra velký rozlišení, prostě 3 kategorie, několik podkategorií. Ke každé kategorii jsou ty podkategorie úplně stejné. Co se týče té záložky sledování výdajů, tak je trošinku robustnější. Ta má o trošku víc informací v sobě a když se podíváte, tak těch kategorií je tam víc. Jsou to přesně ty, které jsou tady označené v té záložce, můžete si upravit. Každopádně jsou tam cíle, děti, domácí mazlíčci, domácnost, doprava, jídlo, drogerie, léky, miminka, oblečení, zkrášlování, dárky, pojištění, služby, investice, úvěry, půjčky, výdaje na podnikání, zábava. Každá ta kategorie má k sobě svý položky. Jak vidíte, cíle mají tyhle ty mé položky pro ty z vás, kteří si tuto tabulku stáhnete, tak tato část těch cílů bude upravená, aby byla trošinku variabilnější pro vás. Tato je prostě už udělaná pro naši rodinu. Když si zvolím například domácnost, tak vidíte, že tam mám prostě jiné ty položky. Takže každá ta kategorie má svoje položky, ze kterých si můžete vybírat. Co se týče informace z obálky, tak tam jde o to, že my v naší rodině si na ty velký výdaje šetříme dopředu. My si dáváme částky do obálek, tak aby jsme v den, kdy ta platba přijde na řadu, ty peníze měli někde našetřené. Takže abych jakoby nemátla sama sebe a vlastně i ty výpočty, tak já jsem tam vytvořila sloupeček z obálky, ve kterém říkám, z této obálky jsem ty peníze vzala, pokud to nebylo z klasických peněz nebo z trvalých příkazů. Tady vidíte, že přesně to, na co šetříme, tak se nám tady i odráží do těch obálek, plus teda tam máme ty další, což jsou ty trvalý příkazy v zásadě, fond oprav SIPO, investice, něco máme ze Sodexo karty, něco šetříme na školku, telefon, internet. Na to všechno si dáváme stranou, my ty penízky prostě na to máme připravený. Abych vám ukázala, teda jak
způsobem to funguje, tak já si tady vyplňuju kategorii, za kterou ta daná položka je. Tu položku, kterou v ní vyberu, pokud je to z obálky, řeknu, z jaké obálky to je, řeknu částku, datum, ke kdy ta položka byla zaplacená, případně si tam dávám poznámku, pokud si myslím, že je to pro mě důležitý. A rovnou si tady označuju, jestli je ta položka pro mě zbytná nebo nezbytná. Případně jednorázová, pokud se jedná například o koupi lednice. Ta je prostě něco, co kupujeme fakt jednou za pár let, takže pro ten daný rok je to jednorázová záležitost. Mám tady i záložku na rozpočet, ale protože rozpočet je samostatná kapitola, na to natočím speciální video, tak do té dneska vůbec nepůjdu. Každopádně, abyste viděli, jakým způsobem potom mám dělaný ty přehledy. A právě opět zdůraznuju, ty přehledy mám udělaný na základě inspirace, které mám od Terky Pokorný z Akademie Excelu. Takže pokud vás zaujaly, běžte se podívat na její YouTube kanál, mě ty její videa strašně baví. Takže když se podíváte, tak já tady mám ukázáno v příjmech. Tady jednoduše se ta záložka dá refreshovat, jak na úrovni příjmů, tak na úrovni výdajů. Takže kdykoliv vy doplníte nějaký výdaj nebo nějaký příjem, tak si jenom zrefreshujete jedno z těch okýnek a ono se vám to všude prostě propočítá správně. Tady vidíte, že za A tam sleduju celkové naše příjmy, celkové naše výdaje, částku, kterou jsme uspořili, jaký procento to z těch příjmů dělá. Dále koukám na to, jaký procento z těch jednotlivých položek nám přinášejí ty příjmy. To znamená, že vidíte, že 54% je ze zaměstnání mýho partnera, z mé strany je přibližně 42%. Tady taky vidíte v jednotlivých měsících, kolik ty příjmy byly. Vidíte, za jaký položky v těch jednotlivých kategoriích byly. Vidíte tady to rozložení na procenta za ty jednotlivý členy domácnosti. A tady vidíte stromový graf. To je něco, co jednoduše na první pohled řekne, jaká část těch příjmů zaujímá jaký množství v tom celku. To znamená, že tady vidíte, že největší část je to z toho zaměstnání, druhá největší z podnikání, něco málo máme na stravenkách, něco málo máme na ostatních. Když se podíváme na výdaje, tak ta struktura je hodně podobná. Vidíte, že tady ta první část, ty příjmy výdaje uspořeno, to je úplně stejná jako na příjmech. Tam mi přijde zbytečný, abych tam dělala nějaký rozdíl. Každopádně v té další části už vidíte, že tam jsou ty kategorie z výdajů. A zase nějakým způsobem ukazuju, která část těch jednotlivých kategorií, kolik máme na výdajích, jaký procento těch výdajů to je celkových. Mám to tady vlastně do těch jednotlivých částí. Opět ukazuju to po jednotlivých měsících, ukazuju to po jednotlivých kategoriích a ukazuju i ten stromový graf, který tady jasně ukazuje, že nejvíc vydáváme za kategorii jídlo, drogerie, léky. Druhý největší výdaj je potom za domácnost, třetí největší výdaj za cíle. Takže tady vidíte, že vlastně se jde od té největší kategorie v té stromové mapě až po tu nejmenší, což jsou domácí mazlíčci v našem případě. Pokud si chcete nějakým způsobem filtrovat, tak si můžete ukázat třeba jenom leden, který se vám následně propíše tady do těch dvou grafů. Výdaje dle kategorie v procentech a stromová mapa. Pokud byste chtěli více těch měsíců, tak si tady můžete zatrhnout více filtr. Pokud to chcete potom následně zrušit, tak jenom tady klikněte tady na tuhletu část a zase se vám objeví úplně všechny měsíce. Co se týče filtrování podle kategorie, tak vidíte, že tam se nám hejbou dva grafy. Hejbe se nám celkový výdaje po měsících za tu danou kategorii a hýbe se nám stromová mapa. Zase, pokud byste toho chtěli víc, můžete si udělat více filtr a vidíte, že tam se vám hýbou pořád ty dva stejné grafy, ale narůstají vám podle té informace, kterou jste si zatrhli. Opět můžete zrušit filtr tímto způsobem. To samé máte v těch ročních příjmech, kdy opět můžete filtrovat. Vidíte, že se vám hýbou dva grafy, příjmy dle kategorie v procentech a stromová mapa, pokud je saháte do měsíců. A v případě, že saháte do položky, tak se vám hýbou dva grafy, a celkové příjmy po měsících a příjmy dle kategorie v procentech. Zase můžete využít i multifiltr. Vidíte, že se vám to celý hejbe. Takže tohle je moje tabulka, kterou já používám doma.
kterou používají už někteří mý klienti. Já si myslím, že je hodně nápomocná, myslím si, že je hodně přehledná, má dost možností, tak aby vy jste byli spokojení s tím, jaký používá. Takže pokud vás tabulka zaujala, budu ráda, když mi do komentářů dáte vědět. Stačí jednoduše napsat, tabulka se mi líbí. Zároveň dole v odkazech v popisku najdete odkaz na tuto tabulku, takže si ji můžete stáhnout, můžete ji začít používat. A budu ráda, když mi následně třeba časem napíšete, jestli vám ta tabulka opravdu pomáhá. Pokud byste potřebovali pomoct ještě jakkoliv jinak, tak se mi prosím ozvěte, napište. Já doufám, že toto video vás trošku navnadilo, že ty cesty k tomu, jak začít sledovat příjmy výdaje, jsou celkem jako snesitelný, dá se to dělat celkem jednoduše a pokud máte aspoň trošku zautomatizovaný nástroj, tak to za stolik nebolí. Doufám, že jsem vám byla dneska inspirací. Mějte se pro dnešek krásně.